Vážený starosto, vážení hosté, vážení přátelé, dovolte, abych vás co nejsrdečněji přivítala na dnešní vzpomínce z tého výročí narození slezského spisovatele našeho A.C. Nora. Také mi dovolte, abych co nejsrdečněji poděkovala Základní umělecké škole v Opavě, která nás tady dovedla, a jejímu doprovodu. A nyní bychom zahájili náš program symbolickým podáním kytičky pod pamětní desku a zaspíváním slezské hymny. Krátké vzpomínce vystoupí v kulturním programu pěvecký sbor Sdružení Hlavnice A.C. Nora pod vedením Karla Friedricha a zaspíváme vám lidovou píseň.